Souboje Zlína a Karlových Varů patří k ozdobám domácí sledge hokejové ligy a právě tyto týmy na sebe narazily v šestém kole v přímém souboji o čelo tabulky. Na něm se drželi dosud neporažení karlovarští Žraloci se ziskem 29 bodů. Zlínský Lab měl na druhém místě dvoubodovou ztrátu, kterou zapříčinila jediná letošní porážka 1-2 hned v prvním kole právě na ledě Varů. S ním ten zápas je vždycky vyrovnaný, vypjatý a rozhodují maličkosti. Oba týmy se hrály před důležitým zápasem vítězné generálky, ovšem se zcela odlišným průběhem. Zatímco Zlín v PSG aréně deklasoval poslední Litvínov 20-0, Vary museli otáčet nepříznivý vývoj proti nováčkovi z Dolného Kubína. I díky čtyřem brankám hrajícího trenéra Jiřího Berga si nakonec ze Slovenska přivezli vydřené vítězství 7-5. V úvodu zápasu byl vedoucí celek tabulky mírně aktivnější. Do střelecké listiny se jako první pokoušel zapsat jeho kapitán Michal Gajer. Brankář Matoušek byl pozorný. V 8. minutě útočníkovi s reprezentačními zkušenostmi zhatila radost tyč. Zlín zahrozil průnikem Zdeníka Šafránka. Pozorný brankář Mach stačil puk zachytit ještě před brankovou čárou. Na začátku druhé třetiny se do hlavní role znovu pasoval Michal Gajer. Nejprve svým zaváháním nabídl šanci Eriku Fojtíkovi, ten však na brankáře Macha nevyzrál. Poté se autor 18 branek nadechl k sólu ve stylu Jaromíra Jágra. Na jeho konci se proti Jiřímu Bergrovi vyznamenal Jan Matoušek. V čase 20:26 se poprvé měnilo skóre. Po buli se nejlépe zorientoval Zdeněk Šafránek a s přispěním brankáře Macha vsítil svou 20. branku v sezóně. Domácí měli poté výhodu přesilové hry, tu se jim však využít nepodařilo a mohli za to pikat ve 28. minutě. Po vybídnutí Marka Schneidera však Michal Gajer trefil jen boční síť. Viděli jsme, že to tady nebude vůbec lehký, ale zase jsme říkali, že nemáme co ztratit, takže budeme hrát v klidu, budeme čekat na chyby soupeře, co se nám ze začátku první dvě třetiny perfektně dařilo. Na začátku třetí třetiny jsme trefili prázdnou branku, to si myslím, že byl klíčový okamžik a to rozhodl zápas, protože zápas jsme dostali na 2-0. To když se v čase 34:59 dorážkou prosadil Petr Stodulka, u níž asistoval střelec první branky Zdeněk Šafránek. Ten měl prsty i ve třetí brance Zlína, když šel důrazně za pukem a střelou z ostrého úhlu překvapil brankáře Macha. Husté ani za tohoto stavu nesloužili zbraně, překonat Matouška v domácí brance však pro ně byl neřešitelný úkol, jako to dokazuje tato šance Jiřího Forga. V závěru utkání při vyloučení Zdeníka Hábla Vary odvolali brankáře. Zlín už však žádné drama nepřipustil. Jeho vítězství a posun na první místo navíc 4 sekundy před závěrečnou sirenou spečetil střelu do opuštěné klece jeden z nejzkušenějších extraligových borců Pavel Julina. Měli jsme taky samozřejmě trošku štěstí, když jsme po našich nějakých chybách jim darovali nějaké šance, ale golman Matoušek byl základním kamenem toho vítězství. A jinak všetci kluci výborně zahraný, prostě odmakaný zápas, s výborným nábojem prostě, takže takhle jak to má vypadat. Jak na nový rok, tak po celý rok, tak doufejme, že se nám bude dařit i v dalších zápasech.